Čus, zase Šovinejka a dneska to je Šovinejko zase z po dlouhý době z Arzenálu s Bozim. Hello, zdraví tě Bozi. Tohle to bude hodně zajímavý, protože oba dva jsme strašně moc zvědaví, jaký bude mít dosah tohoto videjko, takže lidi, pokud chcete další videjka z Arzenálu, tak určitě hoďte like a pořádně tohleto videjko podpořte a třeba dáme nějaký další videjko. Nicméně, v Arzenálu před nějakou tou dobou přibyl nějaký ten updateíček halloweenskej. A to musím říct, že ty, no, ty mapy vypadají prostě suprově, teda musím říct. Jako už jsme jako hráli jako jednu mapu a vypadá to prostě suprově. Jsme spolu, ale jsme, nejsme, no. Nejsme spolu, my jsme se proti sobě. Chcípni už! Sakra, nezabil jsem ho. Hej ty krásu, tak já jsem špatný. Jsi to nehrál moc dlouho. No, jakože já si tam prostě ten arzenál prostě zapnu, ale já teda zrovna teďko jsem dostal teda zbraň, která je opět totálně na prd. Takže s tíhletou mi to teda fakt jako nejde, to je ta hra Railgun, tu mám já teďko. Jo, a nice, konečně mám kill, kámo. Která jsou jako nějaký úplně týpci, co tady střílí. Borci tady jsou docela. Až tak? To mají nahraný. Ne, já vím co, kámo, to je určitě na 100% mod, kde máš jenom ty Railguny, to si děláš legraci. Kdo by to dobrovolně dával? Já teda nevím, já jsem tam hlasoval před chvilkou pro standard, takže tohoto mě celkem jakože triguje. No já taky právě, ale myslím, že tam fakt vedlo něco jiného, no, když jsem se na to jako zpětně díval. Ten mod bude docela dost na prd. A tak snad tu další hru budeme mít už konečně ten klasický mod. Já furt umírám! Dost. A dík máš o jeden, no ne, máme stejně kill, koukám. Už jsem chtěl říct, že máme stejně kill jako oba dva, ale evidentně ne, tak to je dobře. Kill, dobrý. Teď máš dobře, máš kill, o jeden navíc. Jo, já se do toho dostanu. Jo, no je, mám jednoho týpka, okej. Okay. Dalšího mám, super. Teď už moc ho nemám. Jako, já bych radši měl teda jako ten klasický mod, takže je to velká škoda, tak ještě si pak samozřejmě zahrajeme určitě další. Toto je Railgun Royale, už to tam nahoře čtu. A jo, proč by to dávali dobrovolně? Railgun Royale, to je mod. Zabíjí nějaký pop hurdiska. Kámo, asi jsem dal teďko momentálně double kill, vypadá to na to. Fakt? No má, že jsem prostě to trefil a prostě instantně to projel tím dalším. Pěkně, pěkně. Jdeme teda dál, no, instantně. A jako, pokud dostaneme potom ten standard mod, tak určitě na 100% jako jsem zvědavý, kdo to teda jako z nás s Bozem vyhraje teda jako. To jo, no. Jako, aha. Takže tady, takže to máš jako zkrácený, že máš jen 16 těch killů dát. To je zmetek, přesně o jeden kill, kámo. Nádhera. Ale co oni tam mají za ty killy, oni tam týpek měl přes 10 000, víš co, jako dohromady. Aha. Co dáme? Jinak koukám, že Gun Rotation, okay. Conclusion Man, aha, kurva, co to je, kámo, tady jsou úplně nějaký nový mody, já vůbec reálně nevím, o co go. Hekula. Asi ten Hekula to bude nějaký boss, koukám, jo. Tak si dáme prostě bose lidi. Já vůbec reálně třeba nevím, co to tady teďkom tady přibylo prostě všechno. Okno. Tak uvidíme, co tady ten boss bude reálně. Ale furt jo stejně na dva týmy, kámo. Standard but curses apply every seconds, reach the golden knife and final kill. Jo, ok, tak máme normálně prostě dát jako vždycky prostě těch 16 kill, nebo kolik tam bylo. O, počkej. Aha. Jo, takhle, takže prostě, že máš prostě jako nějaký vylepšení prostě, teď máš prostě, že máš rychlejší reload, jo. Mhm. Takže to je celkem fajn, takže to je v podstatě standard akorát vylepšený, tak to vypadá velmi dobře. To mě taky baví, no. Já mám těžký, nice. Těžký kulomet, dobrý. Sakra, no, zrovna ty si mě teďko zabil, no díky moc. Paráda. Já jsem tady měl zrovna brokovnici, no. Pěkně. Okej. Okay. Zatím pohodička. První. Jak abych se přiznal lidi, tak hodně i hrajeme s makinou. Arzenál. A to jakože sami od sebe prostě jako hodně ho hrajeme teda. Co jsou ty kachničky, tak prosím tě. Tak hraješ hodně, tak nic moc teda. Ty zmetku. Já se tím teda nemůžu tady nikoho najít. Jo, dobrý, kachnička. Joha, Bozy. Ano. Já si ze mě srandu, že ty já jí celou dobu říkáš, že vůbec nehraješ teď. Já to fakt nehraju. Ale jednou si čeho nic, prostě Bozy je první, jako jo, co tohle to je, jako. No, takhle jsme si to jako nedomluvili. Prostě to je asi skill. Tohle jsme si jako lidi nedomluvili. A umřel jsi. To je zmetek. Jo, baví mě to, začíná mě to hodně bavit. Jo, najednou. No.
Chcípni, chcípni, počkej. Kurňa, nějaký hobbit mě zabil. Ty jo, minigun. Oh. Ty máš o 8 kilů víc jak já. Hej, co se to sakra se mnou lidi dneska děje? To je velký špatný tohleto. No to je dobře, to je dobře. No ne, to není dobře. No to další je mrtvej. Počkej, money? WTF? Co? Dostaneme Robuxy? Možná, by bylo fajn. Zdarma. To by bylo velmi dobré, ne? Dáš Robux? Robux zdarma? Přesně tak. Nice. Parádička. Kolikž mám já vůbec? Hej, počkej, já jsem hned za tebou. Mhm. Vidíš to? Sakra. Ale už zase nejsem, sakra. Takže co máme dále? Double tap. Takže v podstatě když jednou vystřelíš, tak vystřelíš jako vlastně dvakrát prej. Nice, jsem, tak to je dobrý. Co jsem z toho pochopil. Au. To si děláš, au. To si děláš srandu. Pojď. Au, zabil mě kolon. Tak ho zabij ale. No, sláva. Sláva na zdar výletu, Vendali mrtvej je tu. Ne, cože? Já jsem mrtvej. Máš rýzen. Já jsem nečko taky někoho zabil. Máš stále kámo, teď mám teprve ten rotačák, jo? Mám 25, no. Self knockback? To je co sakra? Nevím, já jsem spadl do moře, nevím jak se mi to podařilo. Jo, že když budeš držet něco, jako budeš střílet, tak prostě to úplně bude odtahovat. Mhm. Tak už, boha, já tam po nich střílím takovou dobu a vůbec nic se nedělo. Ježiš, já mu bude revolver a on je úplně na nic. Už jsem někoho zabil. Pane. No mě, že jo, dík. To je prostě, ty máš na mě opět takový štěstí, co to sakra je? No vidíš, zabil z mě. No konečně. Jenom ti v ruce. To je teda výmluva. No vidíš. No. Jsem to vykašlu, sakra. Jinak teďko je mod, že když někoho zabiješ, tak on instantně ten mrtvej vyhodí granát a ten bouchne. Jinak někdo už má golden knife a já jsem spadnul teďko, jo, paráda. Jo, ten týpek mě on zabil s tím knifem. Protože mi to právě spadnulo tam na rohu. Dobrý, týpek. Koho tady máme dále? Mrtvej. Mám taky knife. Počkej, aha, taky. Všichni máme knife. Oh, sakra. Dobrý. Hlavně, že Bozy nevyhrál. Ten týpek zase vyhrál, jsem druhý. Oh, yes. Nevadí, nevadí. Počkej, a já tam ani nejsem, tak WTF? Počkej, co to je? Kam jste se to dostali? Počkat. On se stal... Jasně! Ten, kdo vyhrál, tak ten se stal bosem a my ho teď musíme zabít. Tak to je mega cool, ale... Wow. To je hodně originální. Tak ho jdem lidi zabít, hey, instantně. Ježišmarja. Že jsme se v podstatě jakoby spojili prostě ve dva týmy. Já umřel. Pozo, zrovna je teďku double damage, jo, by the way, jo. Počkej, když umřeš, umřeš úplně. Aha. To není moc dobrý, co si budeme. Může lítat přes stěny, bacha. Já toho týpka nemůžu vůbec najít. No je venku. A tamhle. Aha, pěkně brokovnicí, jo. Teď budu pojem teďku střílet. Ty krá. Ta brokovnice je pěkně na prd. Wow, kámo, tak teďku úplně mi ubral takový HPček. Čekaj, ti jdu spektátu. Ne, ne, ne. Máš málo, no. A už dobrý. Jsem ti doplnil život. Ty jsi mi doplnil život, nebo mě se sám jednýmu? Sám. Já jsem, já tu. Dobře, já už myslím, že taky to jako, že podpora. No já bych rád, no, ale... To je celkem škoda, že to takhle nejde. Pěkně. WTF, kam se portnul? On má strašně moc životů, on má 61 000 životů. Bože. No to bude jako nahodně dlouho si myslím, že ten... Boss battle, kámo. Když jenom, tak jakoby je dobrý, protože máš ty body, že jo? On to hraje na ty body. Kolik si ubral damage. Jo, takhle. Jsi jakoby druhej. Bože. On se nepočítá. Koukám jako na to, no. Ale ještě 3 sekundy a je konec. To nedáme. Nebo ne, dalších 15 sekund. Jo, každých 15 sekund máš něco jinýho. Aha. Chápu to dobře. Jakože jiný mod. To je hustý, já jsem chtěl být ten, jak jsem byl druhý, jak to je hustý, to bych chtěl zkusit si toho hackulu. What the fuck? On je úplně moc OP, ale...
Totálně. Ale už má jenom 50 tisíc životů, ber to pozitivně, ubrali jste mu... Jenom 50 tisíc, jo! 20 tisíc jste mu ubrali už. Já jsem trapně umřel hnedka, protože jsem nečekal, že jsem jakoby nerespawnul. Jsem byl zvyklý respawnovat. Ale jo, já jsem si myslel taky, že se respawneš. Tak to by ale nemohl vyhrát, že jo, jakoby. No, já myslím, že budu taky kámo mrtvej, já mám 10 HPček. No, já jsem mrtvej. Jaj. Pěkně. Ale no jump tam mají, oni můžou skákat. Boha. Nicméně lidi, tady to ještě řekla nějak jakože skipnem, protože ten boss battle byl asi trošičku na díl, takže ještě si dáme teda jednu hru. A snad už teda toho bozjáště teda porazím. No jo. Tak jo, tak tu máme teda konečně další mapu, díky bohu za to lidi, bylo to strašně dlouhý. Osobně tady vám řeknu, že jsme tady třeba 7 minut, teďko se na to koukám, že 7 minut jsme tady teďko čekali na to, než je další mapa od té doby, co jsme řekli, že to utneme, jo. Je jako šílený, no. Měl moc životu. Jo, nicméně máme tady randomizer, což je momentá to, že když se spavneš, tak dostaneš vždycky jinou zbraň. Vždycky, když se respavneš, jo. Takže, jo, já mám třeba teďko zbraň, která střílí baseballový míčky, jo. No, pěkně. To je jako skvělý, to chceš. Ty už máš osmičku, já jsem tím míčkem prostě nic netrefil, jako jo. Takže snad doufejme, že Bozy dostane nějakou dobrou zbraň. No, za chvilku taky. Už se aspoň trošičku k tobě blížím, když mám tu pětku, že? Ano. Malinko teda. Kurně, tak umři. No. A já jsem si myslel, že jsem zabil Bozy, no tak evidentně ne. Ne, já tady mám těžký kulomet a taky docela na nic zbraň, jako neříkám nic. Jo. Koukám, už můžu 12, teda to teda je na ní zbraň jak hovado. Jako na blízko je dobrá, že jo, jako to rozstřílen každýho, ale na dálku. No to ano. Na dálku nic moc. Mám teďko pistolku jenom. Pistolku, proč já prostě jo? Dostávám úplně to tady na prd zbraně. Tady týpek, co hází míče, pěkně. Míče. No, má basketbalový míče. Cože? Prostě fakt doma hází basketáky prostě jednoduše. Tak to jo, no. Musím říct, že poslední dobou se tady fakt jako objevily hrozně bizarní zbraně v tom arzenálu, je to fakt no, jako dost šílený. No. Jo, to jo, zase. To je právě fajn, zase na jednu stranu, no. Ježišmarja. Copak? Mám na ní zbraň. No už dobrý, mám nějakou pistolku, to by mohlo být dobrý. Jo, mám 18, už se k tobě blížím, kámo, ty jsi máš 21, ale blížím se, kámo. No, jak magor. Vidíš, prostě... tak to bych měl utéct. Ano. Ano, přesně tak. Už utíkám s bodama. Uteč. Hej, tady by mohli být, ano. No konečně. Kámo, prostě jak to, že máš tolik killů, boha? Já jsem vždycky je úplně bomby, chápe. A já se prostě vždycky spavnu prostě někde v zóně, kde vůbec nikdo není. Čekám půl roku, než na to než se prostě dostane do nějaký tý zóny prostě. A tam mě někdo zabije. Musíš znát spoty prostě na mapách, jakoby, kde... Jasně. Třeba tady v tom miniparku je vždycky nejvíc hráčů, že jo? No to já vím, tak já tam taky furt lezu, že jo? Jenže já měl jako shurikeny, kámo. Co s tím chceš sakra... Co s tím chceš prostě trefit? Nevím. To mi vysvětli. Nevím, ale mě asi ne. No, to jako ne, no. Kde seš? Teď jsem tady týpka před chvilkou třeba zabil a vůbec mi se to nepřečetlo. Jo, můžeš mi taky vysvětlit? Nevím. Prostě, Bozy tady má nadržu Bozy. Ale mám jednou, to, že? Mám knife. To je zmetek. Takže teďko úkol nesmíme se nechat zabít od Bozyho. Jednoduše. Počkej, ty už máš teďko knife, jo, na 42, jo? Ne, už ne. Já jsem myslel, on totiž, já jsem měl knife, ale taky ten obyčejný, protože se mi neobjevila zbraň z nějakého důvodu. Jo, a já koukám, kámo, to je na časový limit. Konec. Yes! Já mám 38, ty máš 42, kámo, už jsem tě doháněl jak hovado, protože jsem teď měl dobrou brokovnici a ono... Mízy. No dobrý, tak je dáme ještě jednu, fakt ještě jednu, protože to bylo hrozně rychlý, kámo, to bylo hrozně rychlý. A standard, prosím, ať vyjde standard. Žádný real gun royale, žádný gun rotation, prostě standard. Hele, zatím vede. Prosím. Jo, to bude. No, ještě 5 sekund, ale jo, vypadá to, že bude. Nice. Okay. Konečně máme standardní arzenalovskou hru, lidi. A musím říct, že zrovna ta mapa vypadá velmi dobře právě v tom halloweenském stylu. Mhm.
Tak, jdem se o toho vrhnout, kámo, zabiju tě kalkulačkou, jo, pro info. Kalkulačkou. No, já mám kalkulačku prostě, jakože můžeš jako místo nože, víš co? Aha, tak jo, no. To si tady prostě můžeš taky kupovat prostě spousty různých takových těch nových jako věcí, jako nožíků. Au. Nice. Takže já jsem zabil bozeho konečně, že by? No. Kámo, teď mám plamenomet. Tuhle mapu třeba neznám. Ne? Nebo nevím, počkej. Jo, znám, ale ona je v halloweenském stylu, ona nebyla, ne? Normálně. Nebyla, no. To je jako v tom halloweenském stylu, no. Kámo, teď mám třeba knížku a z toho mám jakože kouzla, tak mám jako to ohnivý kouzla prostě jednoduše. Byl jiný Harry Potter. No, jakoby jo, no. V podstatě. Když se tak vezmem. Přemýšlím, tady máme další, pojď, nice. Teď mám mini pistolku, jo? To je taky velký. Taky mám. Nice. Zatím se mi líbí, že jsem před bozem, jo? Že už to vidím za chvilku bozy najednou instantně, boom, jako jo, už to vidím. Joha, to byl... Jsem si nevšimnul, že to byl týpek nějaký, prostě kolem tědy jsem prošel jenom. No, kámo, no. Co mám trefit tou malou pistolkou? No, konečně. Ne, no, počkej, co to mám za zbraň? Co to máš, to samý, co máme my? Nějaká mu... Už se zase rozjíždím. Ty zmetku, opovaž se. To je jak opovaž se, kámo. Jednou chytíš dobře, tak potom už to je jako... Cože jsem jo, to měl? A je to pravda, ale jako jak to říkáš, no. Štělej, tak už to... Musíš dvakrát přebíjet, boha. Ono prostě dvakrát ty zbraně přebíjel, prostě přebil to a pak ještě, tak ještě jednou. Ježišmarja. Pěkně, co pak, ale. Co pak? Mám pěkně na ní zbraně, co to je tohle? No, tohle by FMG. Okay. Já mám teďko nějakou laserovku, to je dobrá taky, myslím, že tahle ta pokud se nemýlim. Nice, kámo, hej, 19 mám. 19? Já mám 14, tak to pěkně. Pěkně, konečně se mi daří. To víš, já jsem se musel rozehrát, no. Jasně. Prostě normálka, jsem se musel jenom rozehrát, no. Co to, kámo, mám, já mám... Kámo, já mám sílu slunce jsem měl, nebo co to bylo? Jsem měl slunečnici v jedné ruce a v druhý jsem měl nějaký sluníčko. To je dobrý. Co to bylo? To je nějaká zas nová věc, ne? Bože. Nevím. Já se teďka fakt snažím, ty krásole. Ale... Jo. Mám 26. Tak pojď. Já ti věřím, bozi, že mě ještě doženeš. No jako... Mohl bych. Ale nevím. Sakra, gol mě zabil. Oba dva... Teďko ty, co jsme nahoře, máme 27. Do hajzlu. Mám teďko sniperku, tyjo. Zrovna se sniperkou, ne. Tyjo. To je strašně pomalý, protože vám furt s tím dál musí přebíjet, boha. Bože, proč si vždycky spavnu tak strašně daleko? To nesnáším. No, to mi povídej, to jsem si já stěžoval minule právě, no. Já tak už to chápu, no, protože on to je docela otrava, než se nikam dostaneš a ještě, když potom třeba ještě umřeš. No a tak on musí znova, že oběžet zase celou dobu. Hej, dobrý, já jsem se s tím sniperky teda dostat, takže už konečně můžu jít dál. Co to zase střílím, kámo? Mně přišlo, jak kdybych střílel toaleťáky. Jaj! Ale jako 25, fakt. Sakra. Pojď. Tref se. Nice. Kámo. Kámo, mám za tou kalkulačku, pojď sem, kde seš? Jdu tě majznout, bozi, tou kalkulačkou. Ne. Jo, jdu tě majznout kalkulačkou, kde seš? Nejdu. Dělej, kde seš, pojď, já ti chci majznout kalkulačkou. Ah, Sabo, sakra! 64 má HPček jenom. Jo, 32 taky jo, by the way. Ty zmetku? A jaký máš nožík? Yes! Jo! Kámo, děláš si srandu? Já už jsem tam do něj podal úplně. Takhle se to, kámo, dělá prostě zezadu, hezky bouchnout kalkulačkou přes hlavu a ty krása. Bylo tak těsný. Ale nice. Kdo slušně ke konci. Přesně. Ale nevadí. Dobré lidi všechno, doufám, že se vám video líbilo, pokud máte lajky, já jsem takhle spokojený, konečně jsem ho porazil. No jo. Uvidíme se příště, tak zatím, čus. Čus.